Trápí vás výmoly na silnicích? S projektem Výmoly.cz je to jednoduché. Stačí vyfotit a lokalizovat výmol a prostřednictvím mobilní aplikace nebo webu jej nahrát na portál Výmoly.cz. Fotku automaticky zařadíme do databáze výmolů celé České republiky. Ta je napojená přímo na silničáře, kteří situaci sledují a vyrážejí k nejhorším případům. Dosud se v Česku podařilo nahlásit přes 5000 výmolů, z nichž bylo 45% opraveno. Zapojte se také do projektu a stáhněte si mobilní aplikaci nebo navštivte web www.výmoly.cz.